Vítejte u dnešního videa. Tohoto mladého švédského miliardáře pravděpodobně hodně lidí nezná. Jmenuje se Philip Tisander a je zakladatelem firmy Daniel Wellington, která se specializuje na výrobu elegantních hodinek. Jeho příběh a cesta k pohádkovému bohatství je tak trošku dílem náhody, ale i odhodlání, vytrvalosti a zejména pak inovativním přístupem k marketingu na sociálních sítích. Pojďme se tedy podívat na příběh, jak se Philip Tisander stal miliardářem díky jednomu jedinečnému setkání. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Philip Tisander se narodil 25. ledna roku 1985 ve Švédsku do průměrné rodiny. Podnikatelského ducha měl však už od malička a už při studiích na střední škole si založil internetový obchod, kde prodával kravaty a plastové hodinky z Číny. Obchod ale nevynášel natolik, aby mu zajistil dostatečný příjem, a tak po střední škole se Philip rozhodl odcestovat do Austrálie, kde by si urovnal myšlenky a nabral nové pracovní zkušenosti. A to se mu vlastně dokonale vydařilo. Při cestování po Austrálii narazil na člověka, který ho na první pohled zaujal svým elegantním stylem oblékání a především jeho hodinkami. Jmenoval se Daniel Wellington. Tento anglický gentleman nosil ikonické hodinky Rolex, avšak místo klasického kovového pásku použil dvoubarevný nylonový řemínek. Podobný takzvaný NATO řemínek používali v 70. letech minulého století i příslušníci britského námořnictva. Ovšem od té doby nylonový řemínek z moderních hodinek téměř vymizel. Tato kombinace však Philipa zaujala natolik, že začal přemýšlet nad založením vlastní firmy, která by prodávala jednoduché elegantní hodinky právě s barevným nylonovým páskem. A jako název firmy by prostě použil jméno Daniel Wellington. Po návratu do Švédska začal Philip se svým novým podnikatelským záměrem obvolávat místní firmy, které by mu hodinky mohly vyrobit. A jelikož neměl žádné finance do začátku, všechny firmy ho odmítly. Philip se tak rozhodl přihlásit na univerzitu, kde studoval obchod a marketing. A zároveň při studiu tvrdě pracoval hned v několika zaměstnáních. Když roku 2011 promoval, měl našetřeno 24 tisíc dolarů, což je zhruba 500 000 korun českých. A tyto peníze vložil do své nově založené společnosti s názvem Daniel Wellington. Založil jsem malý e-shop a logo vytvořil sám ve Photoshopu. Pak jsem posílal své návrhy designu do čínských továren, kde mi vyrobili prototypy prvních hodinek s barevnými NATO řemínky. Popisuje skromné začátky svého podnikání Philip Tisander. Takto tedy vznikly první hodinky Daniel Wellington. Měli elegantní minimalistický design, doplněný o pestrobarevný nylonový řemínek. A jak už asi tušíte, z hodinek se stal obrovský hit. Philip totiž jako jeden z prvních pochopil sílu sociálních sítí a kromě klasické propagace inzeroval své hodinky na Instagramu a Facebooku. Navázal spolupráci s lidmi, kteří svými příspěvky zasáhli statisíce až miliony fanoušků a objednávky se začaly hrnout. V roce 2015 byla společnost Daniel Wellington jednou z nejrychleji rostoucích v Evropě, když prodala hodinky v celkové hodnotě 180 milionů amerických dolarů. V dnešní době je 34-letý Philip Tisander jediným majitelem společnosti Daniel Wellington a jeho majetek se odhaduje na 4,5 miliardy korun českých. A nakonec, co na to všechno říká samotný anglický gentleman Daniel Wellington, který se stal inspirací pro celý tento biznis a díky Philipovi zná jeho jméno téměř celý svět. Philip Tisander se obává kontaktu s Danielem Wellingtonem. Část mě si přeje setkat se s ním a vysvětlit mu, co se vlastně stalo, ale další moje část by radši nedráždila hada bosou nohou. Kdyby se mi ten člověk, který mě k tomuhle všemu inspiroval, objevil v kanceláři, asi bych strachy zalezl pod stůl, říká mladý miliardář. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.